Nazdar bajkojáci, tak já vás zdravím teďka vlastně z videa, které se poutá článku, který už na stránkách vyšel. A byl to článek, který se zabýval touhletou ochranou variabilní na kolo, což jsou cyklomoci. A v tomto videu si představíme, jak takového mloka používat, na co ho můžete používat, jak ho na své kolo přichytit, a vlastně k čemu takový mlok vlastně slouží. Takže pojďme na to. Pojďme se tedy spolu podívat na to, jak takového mloka můžete na svůj bike, ať je to historický kolo, ať je to retro kolo, ať je to forkrosový kolo, ať je to sezďák, jak ho můžete použít a kam ho můžete připevňovat. Není to nic složitého a vlastně to, co mlok nabízí, tak můžete využít na většinu komponentů, které na kole najdete. Pojďme se tedy podívat na to, jak mloka přichytit. První variantou je určitě vidlice, protože je to komponent, který při přepravě z kola vyčnívá asi skoro nejvíce a to tření tam vlastně o druhý kolo nebo o druhý komponent na druhém kole může vzniknout asi nejvíc. Dle mého je nejrozumnější neobmotávat mloka kolem vidlice, kolem nohou, ale přichytit ho vlastně za packy do výpletu přibližně. Jak vidíte, mlok si tam sedne, můžete prostě variabilně ty nožky tady přichycovat. Nahoře, dole můžete si to posunout dokonce třeba i tímto způsobem, že vlastně mloka zachytíte o něco výš. Nožkama ho tady různě zašprajcnete a mlok by vám měl na kole držet. Samozřejmě nějaká variabilita a stabilita při té přepravě tam určitě funguje také. Packy jsou celkem stabilní, jak jsem psal už i v článku, tak byl jsem překvapen z toho, kolik vlastně packa vydrží, když ji zaháknete někde, natáhnete a podobně. Bezesporu určitě důležitou částí jsou také řídítka. Na řídítkách vlastně může vzniknout poškození páček, brzd, může vzniknout poškození tím, že gripy narážejí na komponent na druhém kole a podobně. Určitě i tato varianta je tady pokrytá a díky tomu právě můžete použít i vlastně ocásek tohoto mloka, kdy podle mého je dobré prosunout ocásek na páčku, přichytit, protože vlastně bříško mloka funguje i takový, dalo by se říct, jako vlastně strana gripu a je to tady vlastně taky hezky polostranný, takže i tak nějak to a tak nějak to vlastně i pokryje tu část, která vlastně dře nejvíce a potom nějakým způsobem si tady mloka variabilně uchytíte. Vypadá to třeba takto, můžete ho samozřejmě přichytit i vícekrát, protože pacičky má 4, můžete ho třeba přichytit i do toho očka. To už opravdu záleží na vás. A jak vidíte, potom vám bříško vyjde přímo na grip a tím pádem vlastně zabezpečíte nějakým způsobem odírání druhého komponentu nebo i toho komponentu vašeho. Když se uřídíte, určitě taky důležitou částí bych řekl třeba je i představec pro někoho. Samozřejmě při zakoupení třeba balení se 4 kusy, tak na představec vám určitě nevystačí, protože 4 kusy můžete použít napředu na strany vidlice a řekněme třeba brzd a kotouče, to samé i vzadu přehazovačka a brzda. Ale pokud byste chtěli jenom třeba single použít, že to bude nutné, můžete samozřejmě využít nějakou variantou na představec. Nožičky jsou opravdu prostě variabilní, takže tady je můžete takhle omotat kolem řídítek, představce a řekněme, že funkci, kterou by měl tento mlok splnit, naprosto splnil. No a nyní se podívejme na zadní část. Já nebudu kolo zbytečně obracet, na druhé straně jsou brzdy a kotouče, ale já mám jednorychlostní kolo, forkrosový a já ho zkusím toho mloka využít na této části, schválně jak si s tím poperem. Já řekněme, že bych chtěl tento šroub ochránit oproti tomu, aby nedřel prostě druhé kolo vedle, když je to uskladněno v dodávce při přepravě.
A tak Mouka zkusím nějakým způsobem třeba přichytit takto. Tady dokonce vzadu mám nějaké napínáky, můžeme zkusit použít variabilní, že vlastně zachytnu hlavičku a na rám a řekněme do výpletu zachytím packy. Uvidíme, jak se nám to podaří. Tady bych to zachytil z druhé strany. A tady plus druhou packu také kolem rámu 100%. Tak, no a jak vidíte, tady když ještě tomu trošku přidám, Mok mi sedí na kole a že by byla nějaká, řekněme, nějaké nebezpečí toho, že by vlastně osa mohla nějakým způsobem poškodit kolo, které je zaparkované vedle. No ale co bych rozhodně nedoporučoval, tak je Moka tahá za hlavičku, protože toho rozhodně bolí. Jak se můžete podívat, tak vlastně patičky teda vydržely, jo. Ale jakmile začnete tahat tímto směrem, sice nějaké úsilí tam vynakládám také, ano, ale opravdu ta výdrž tam je mnohem menší. Je to asi díky tomu, že vlastně to uchycení mezi tělíčkem, tak jsou tam opravdu jako celkem úzké spoje. A ten lok ani není dělaný na to, abyste ho natahovali tímto způsobem. Spíš jakoby ty packy tam fungují, které jsou flexibilní, a měli by vám při uchycení mloka pomáhat. No a to je asi z představení cyklomloků úplně všechno. Určitě používejte to správným způsobem, protože když už za to utrácíte peníze, zvažte vlastně, jestli to, jak ho chcete používat, jestli to má smysl, nebo ho chcete jenom koupit kvůli tomu, abyste ho mohli zničit. Takže rozhodně nad tím přemýšlíte, protože jinak vám skončí mlok bez hlavičky třeba. A i když by šel použít určitě jakoby dál, protože ty nožičky na natahování tam zůstanou, tak určitě. Jinak můžete si to zakoupit, jak už jsem zmínil, prostě v několika variantách. A myslím si, že je to dobrá věc. Já jsem hrozně rád, že jsem na firmu narazil a že jsem lidi potkal, protože není to nic drahýho a myslím si, že svoji funkci a použitelnost a takovou tu zábavu, kterou si člověk má užít, tak si myslím, že to splňuje naprosto úplně bez problémů. Takže zdarec bajkuje, mějte se krásně, skládejte básně a bajkujte na všem.